sakra, Jano, to je tak těžký jednat s těma puberťákama. Nechápu je. Jano, kam šli? Nevím, ale musíme je najít. Protože co řekneme jejich rodičům? Jano, Diano. Holky, SOS! Hele, dva lidi nám zmizeli z kempu. Vůbec nevíme, kde jsou. Holky, upřímně mě to nezajímá. Můžu spát? Ne! Holky, co děláte? Ztratili se dva lidi. Hned se zbuďte a pojďte s náma hledat. Sakra, nesnáším to tady. Už jich mám dost. Kdo zas chybí? Maruška a Julča, dvě kámošky. Musíme je najít předtím, než nám zavolají jejich rodiče. Takže hned staňte a jdeme je hledat. Ježiš, ještě jsem se ani nevyspala. Jono, Naty, v kolik ses včera vrátila? Až 4 ráno. Máš štěstí, já se vrátila až 7. Knopo, můj sprcháč je tak osvěžující. No nevím, můj je lepší. Knopo, poslyš, já jsem kráska. No, kdybys měla kus, tak bych si toho všimla. Jano, musíme se zeptat holek, kdy naposledy viděli Julču a Marušku. Jo, Diano. Poslyš, Zuzo, nevnucuj mi ty tvoje blbosti. Knopo, musíš mě poslouchat. O, rozleskávačky, ahoj. Ahoj, vy krásky. Holky, počkejte. Knopo, mám lepší sprcháč. Převlíkáme se. Holky, to jsme my. Proč řvete, musíme si promluvit. Co je, holky? Co chcete? Chcete zjistit, kdo má nejlepší sprcháč? Ten můj je lepší. Ne, holky, nechceme se pobavit o sprcháči. Jsme tady, abychom si vážně promluvili. Ztratili jsme dva lidi. Julču a Marušku, viděli jste je? Nemůžeme je vůbec najít. Nechtějí se s námi spojit. Jo, máme fakt strach. Brzy nám zavolají jejich rodiče. Co jim řeknem? Sakra, Julča a Maruška odešli. Holky, jsou dospělí. Jo, vrátí se. Holky, ještě jednou se ptám, kdy jste je naposledy viděli? Nezajímá nás váš názor na to. Řekněte nám všechno, co víte. Jestli chápu dobře, tak Julča je vystresovaná z toho, že teď chodím z kuku. Brečela celou noc, protože si myslela, že je hnusná a tlustá. Ale potom jsme usnuli. A už jsme dál neslyšeli konverzaci. A ráno, když jsme se zbudili, tak to nebyli. Tak jo, holky, jděte se připravit. A přestaňte mlít. Řek Nopo, je to všechno kvůli tobě. Proč jsi začala chodit z kuku? Jano, přestaň, to je jejich vztah. Nebudem se jim do toho míchat. Ale je to chyba Knopy. Holky, budem na vás čekat dole. Sakra, je to moje chyba. Ne, Knopo, to není tvoje chyba. To je Julči chyba. Moc žere. Takže se s ní kuku rozešel. Holky, musíme všem hned říct, že se ztratili dva lidi. Jak se tohle vůbec mohlo stát? Na to já chci fakt spát. Lejlo, nejsi sama. Tak co, kluci, líbí se vám dívčí pokoj? Chodíte tam každý večer. Proč tam chodíte? Bylo vám řečeno, že vstup není povolen. Kluci, jste na ně moc hodní. Teď jim všechno vysvětlím. Jen musím nejdřív odpovědět na SMS. Ale jaký máš kryt? Myslíš si, že jsi playboy nebo co? Jsem růžovej králík. Takže už můžeme jít? Nebo máme počkat, až růžový králík odpoví na SMS? Tak ano, do dívčího pokoje už nepůjdem. Byli jsme zklamaní. Kolik tam smrdělo? Počkejte. Jestli zjistím, že někdo z vás chodí v noci do dívčího pokoje, vykoupu každého z vás v tomto bazénu. V noci se budete koupat ve studené vodě. Budete se potápět, ne plavat. Jasný. Dobře, chápeme. Tak můžeme už jít? Jsi otravný růžový králíčku, ty lásky plný parchanta. Pojďte lidi, půjdeme se projít, rozhledneme se po okolí, třeba něco najdem. Jo, měl jsem kilo zmrzky. Tak jdem. Jebe, pojďme na pár slov pryč, potřebuju s tebou mluvit jako chlap s chlapem. No, tak pojď. Smiley, co je to za obal, sundej si ho, nestrapňuj se, to není mužská záležitost. Není to mužská věc? Když se dneska jel autobusem, všechny holky na mě mrkaly. Smiley, určitě chápu, že se holkám ten obal líbí, ale kluci si tě už nebudou vážit. Nechte mě na pokoji, prostě jste vyšli z módy. Pojďme najít rozleskávačky, už dlouho jsem neviděl svou milou. Ale... Jo, tak co jsi chtěl? Keve, hlídej. Co? Aby nikdo nemohl najít mou skrýš. Kde máš nějakou skrýš? Jo, Keve, buď ve střehu. Keve, podívej se. Co, Dimu, ničemu jsem nerozuměl, co se děje? Keve, podívej, chci to dát Dianě. Dívej, Miki jsem já a Mini je Diana.
Jo, já ničemu nerozumím, to jsou dvě peněženky, chceš dát Diáně opět? Je vidět, že jsi nikdy neměl holku, nic o tom nevíš. Samozřejmě si jednu nechám pro sebe a tuhle dám Diáně. Tak jo. Kevin, myslíš, že pochopí narážku? Podívej, chtějí si líbat, jedna peněženka bude se mnou a druhá s Dianou a budou nás k sobě přitahovat. Jo, možná si myslíš, že já nic nevím, ale rozumím tomu víc než ty. Všichni už vědí, že Dianu miluješ a tahle peněženka jí nepřiměje změnit názor. Kevin, vážně si myslíš, že to vůbec nebude fungovat? Radím ti jako přítel, raději to ani neskoušej. Kevin, všiml jsem si, že ti cuklo oko, lžeš mi. Ruce, Dimo, nic mi necuklo, tak jo, tahle konverzace skončila. Běž, já stejně dám tuhle peněženku Dianě a budem se navzájem přitahovat. Je mi z těch loserů fakt špatně, tohle je poprvé a naposledy, co pracují v táboře. Jo, musíš na ně být tvrdý. Jsou tak otravní. Konečně, baskyťáci, celý den jsme vás hledali, kde jste byli? To jste se spikli? Holky, my jsme vás taky hledali. Smiley, ty máš nový kryt? Co to je? Jo, vidíte? Jo, Diano, teďka jsem růžový králíček. Smiley, jsi tak roztomilej. Lailo, ty mě máš ráda bez takovýho krytu, ne? Maxi, no jasně. I když jsi bez toho, tak jsi fakt roztomilej. Brovasty, kup si zítra novej s králíčkem. Ne. Jo, brovasty, koupíš si zítra novej. Je, ty tak roztomilý. Jo, ne jsem ho koupil. Pustý, Smiley, ty jsi tak roztomilej. Rozseskávačky, zapomněli jste na to, proč jsme hledali baskyťáky? Přestaňte se objímat. Na ty, nežárli. Na ty, přestaň se stěžovat. Sakra kuci, zapomněli jsme vám říct, že chybějí dva lidi v kempu. Co? Jo, nějak zmizeli. Ale asi už se na ně zapomnělo a nebudeme je hledat, že? Jo, kuci, proto jsme vás hledali. Abychom se seskupili a řekli vám, že chybí dva lidi. Kdo chybí? Brovasty, Julča a Maruška. Jano. Proč takhle o nich mluvíš? Zkrátka, kluci, potřebujeme všechny se skupit a říct jim, že chybí Julča a Maruška. Nebojte se, Julie a Maruška jsou nápadní, nikam nezmizí. Smiley, oni už zmizeli. Na ty, na co čekáš, jdem? Lejlo, nemluv tak na mě. Hele, já budu mít taky brzo kluka. Kluci, kryjte mě, ať mě knopa nevidí. Dobře. Lidi, kuku! Ruci, chlapi, proč jste mě nekryli? Kryli! Ahoj, holky! Patriku, máme novinky. Kuku, prosím tě, nebreč. Kontroluj se. Proč mám brečet? Co se stalo? Zuzo, proč je tak nervózní? Hele, začali mizet lidi na kempu. Kuku, tvoje ex Julča zmizela. Mrzí mě to. Zuzo, jsi z toho nervózní? No pa, nezlob se. Teď už tě nebude obtěžovat. Teď jsme to jen ty a já. Kdo ještě chybí? Arte. Maruška taky zmizela s Julčou. Arte, počkej. Fakt? Tak jo, jdem. Rozseskávačky to teď všem oznamujou. Budeme je hledat. Netancuj už. Pojďme najít Marušku. Oznamujeme nouzovou situaci. Julča a Maruška se ztratili. Musíme je jít hledat, oblíct se pohodlně, protože je budeme hledat. Na co? Takhle jsme v pohodě. Holky, buďte v sukních, to vypadá líp. Jo, tohle pohodlné oblečení není vůbec hezký. Krátká holky, nebojte se, Julii a Marušku najdeme. Tak jo, kluci, vememe si kvůli vám sukně, abychom vypadali krásně. Jo, jsme rozseskávačky, musíme vždycky být hezký. Hledali jsme vás, kluci. Dimo, tvůj čas nadešel. Smiley, ústup. Diano, mám tu něco pro tebe. Dimo, co to je? To jsou peněženky. Dimo, cože? Máme tady něco urgentního, zmizeli dva lidi. Na tom nezáleží, Diano, měli by nás přitahovat. Nemám na tohle čas. Ztratili jsme Julču a Marušku. A teď jdem hledat. Vem si to pryč. Vlastně, Diano, měli by nás k sobě přitahovat. A Julie a Maruška jsou pryč, to je vážný. Hledali jste u ledničky? Kebe, to není vtipný. Potřebujete naší pomoc? Jsem připravená hledat kukuvo ex? Super. Jo, potřebujem baterky a sprej na hmyz. Zajímalo by mě, kde budem hledat Julču a Marušku. Na ty to myslíš vážně? Jasně, že v lese. Nesnáším les, je tam hmyz. Navrhuji je hledat někde v kavárnách a v barech. Možná je nemusíte hledat, možná už je pozdě. Já si to myslím taky. Zbláznili jste se? Nikdy není moc pozdě. Tak jdeme, rychle. Jdeme. Kevin, dneska v noci vlezu do Dianiného pokoje s těma peněženkami. Mimo, víš, co se budou ti baskeťáci udělat? Kevin, já se jich nebojím. Tak jo, pojďme najít ty rozparovače ledniček.
Zkrátka lidi, tohle beru fakt vážně, protože tohle je můj kemp a nechci mít problém. Musíme najít Jočo a Marošku. Kluci, tohle fakt není vtipný. Všechno je fakt vážný. Přesně, běžte vzít ty baterky v garáži a sprej na hmyz. A stany, protože musíme být celou noc v lese. Nechci být celou noc v lese. Tak jdem to všechno vzít a jdeme. Maruško, mě nezajímá Kuku, ani se na ně nepodívám. Jo, já řeknu mýmu Artemovi, nazdar, jdu si hledat novýho kluka. Jo, Maruško, každej pozná, že si hledáme novýho kluka. Jo, čo, tak jsme Barbíny. Barbie. Co? To jsou oni. Kde jste byli? Kde jste byli? Wow. Nikde jsem neviděl Julie vypadat tak dobře. Ach jo, ty se zase vrátíš k Julče, co? Maruško, viděla jsi jejich reakci? Dej mi kabelku. Jo, musíš si napodrobat nos. Maruško, Julčo, zbláznili jste se? Je to jasný. Zmizeli, aby si změnili vzhled. A jak se vám líbí jejich nový vzhled? Jsou hustý. Nikdy jsem neviděla Jučo a Marušku tak dobře vypadat. Přestaňte. Jučo a Maruško, kde jste byli? Už jsme zorganizovali hledání. Jenom jsme odpočívali. Naplno. Jo, a už jsme single. Tak jo, rušíme hledání. Všop jdem uvařit a jdem spát. Viděli jste už čas? Víte, kolik je? Večeře! Sakra lidi, nikdy nedělejte to, co udělali Jočo a Maruška. Zmizeli jenom, aby si koupili oblečení. Dejte nám like, odebírejte náš kanál a čekejte na nové epizody. Ahoj!